Čau lidi, to jsem zase já, Titan, a dneska tu mám speciálního hosta. Reneka, čau. A počkej, bacha, jdu na tebe, hej. No, dneska tady máme hru, která se jmenuje Mad Max, hrajeme to na Xboxu. Hej, tebe dávají docela dobře. A dneska budeme prostě natáčet tuhle hru. Musíš vzít ten kabel z toho auta. No, ukážu tu hru. Dobrá. A čím X? Musíš jít za tím autem. A kde je? Musíš si opatřit kameru. No a teďka tam do toho auta. Vidíte, jak je Jsem to. zatím nováček, takže postarám. Já už jsem to právě, protože já jsem frajer. Všichni víme, jaký jsem frajer. Je to moje první hra, co budu hrát, ale hraje Renek, takže dneska to bude hrát Renek a ne já. Aha. Počkej, musíš tam a on ten scrap a díhá se zpátky za Chambakitem. Kde mám moje auto? No musíš za Chambakitem. To je podivné jméno, Chambakit. A jeho pes se jmenuje Dinky D. Že to je úplně magořina, hej, že Chambakit je ten tvůj opravář, úplně divné jméno a jeho pes se jmenuje Dinky D. Úplně postižené jméno má. Jaká je? Musíš tou jeskyní. Čekaj, do toho je vidět? Najde, čekaj. Já to chci natačet tak, aby to... Kurde. Jak je sprint? Sprint? To je tím R2. R2. Dvojka. Tady můžete vidět, jak hraje. Víš? Už jste tady? Zatím, ještě ne, musíš to jeskyní. Zatím hrajeme jenom Mad Max, je to na Xboxu, protože ještě nemám, to budu. Protože, jo, a to je úplně, víte v čem. Takže to znamená, že já budu muset čekat ještě hodně dlouho na, jo, to je květina. Hodiny? 49. Protože Branko chce NHL-ko, chápu to. NHL-ko. Lepší je GTAčko. Musíš začít Chambakitem. Co znamená follow? Já nevím. To nevá. Kdyby mě tak viděla moje učitelka a jiný. Tak máš pruser. Ti vyzkouší hnedka. To bych už ani ten bych neprošel ani na střední. Chudák pes. Proč? Chudák pes, chudák. Co znamená easy? Lehký, ne? Lehký dog, lehký, co? Lehký pes, lehký. No. Aha. Musíš tím spodním a takhle jezdíš, no. A jezdím? Co? Kde mám je? Musíš jít po té cestě, Koukejte, jak neumí řídit. On dělá parkour s autem, to je frajer. Parkour. Ne, už to umím. Už to umím a za chvilku. Co? Parkour. Jak je spatočka? Takhle? Jo. Vidíte, jaký dělá parkour? Ne. To nějak nejde. No moje tyčinky. Tak bych měl Chceš? jo. Dřív je tu. No.
i ty. Teďka. Takže loučí se s váma. Naschle. Čau. Čus. Sorry. Dneska. Takže asi čau. A ještě s tím budu hodně natáčet. Takže počkej, můžete to vidět. Tak. Čus. Proč ne? Dám. A basta. Dám. Příště uděláme lepší. Čest. Takže jste viděli mého kamoše Renka. Ale je to fakt dobrý kamoš a dneska se s námi loučí Mad Max a i Vojta. Čus.